Zdravím vás, přátelé. A dneska mám pre vás takovú špeciálnu chuťovku a je to kavárna v Nákle, je to kousek od Olomouce, volá sa to Vexur v Náklo. No a samozrejme sa mi podarilo spraviť krátky rozhovor o tom, jak to celé vzniklo, proč to vzniklo, no a budú aj nejaké fotky z realizácie, takže my si zatiaľ dáme kávu a vy sa máte na čo tešiť. Přesně tak. Jak jsme přišli na kontejnery, No. tak chtěli jsme mít něco rychle. Říkali jsme si, máme na to měsíc. A máme na to měsíc, aby jsme otevřeli areál, tak jsme řekli, že ty kontejnery by mohly být vhodné. My jsme měli nějaké poučení tady vlastně od sousedů, kdy to dělají všichni takovou formou jako dřevostaveb. Rámovina, dřevo, ale strašně to tam jako žije, jako samozřejmě všude, pod tím, ve stěnách, všechno. A my jsme to chtěli mít fakt zavřený. Takže čo vás najviac na tom baví, jako na tom, že to je z kontejneru? Mě na tom baví ten design těch kontejnerů, že se to prostě tak jakoby industriálně přizná. Jo, a na tom se to vlastně postavilo celý a vlastně cokoliv jsme dělali dál a víme, že budeme dělat dál, tak zase prostě bude tady v tom konceptu. Jo. To je asi to zásadní. Vlastně bych souhlasil. Ta modulárnost, že prostě teď, když chceme něco přidat, tak vezmeme kontejner, on vypadá stejně, ten design je stejný a můžeme vlastně ten areál rozšířit, doplnit a že to zůstává ve stejném designu. Tak primárně jsme ten spot stavili proto, že jsme chtěli mít vlastně zázemí pro wakesurfaře, kteří si přijedou zajezdit za člunem na surfu. Takže jsme tady chtěli mít nějakou malou místnostku, kde si dají kafe, nápoj a možná jednu toaletu a skládek. Vzniklo z toho dneska už 5 kontejnerů, který tady máme, protože se nám to rozrostlo a samozřejmě vždycky, když jsme něco začali dělat, tak jsme zjistili, že nemáme místo pro to, kde to uskladnit, takže jsme přidávali. Takže dneska ten areál slouží de facto jako skoro plnohodnotná restaurace. A máme tady work lounge pro firemní eventy, kde si můžou firmy udělat team building nebo nějakou prezentaci. A máme tady sportovní spot na vodní sporty. Toto celé vám jak dlouho teda trvalo? No tak ten 3/4 toho areálu bez toho work lounge jsme stavili od půlky května, 20. května, je to video s tím datumem. A končili jsme, viděl jsem se posledního června, to znamená měsíc a půl. Co se snažíme vždycky najít něco, co člověk nebude muset každý rok opravovat a každý rok měnit. Takže nehledáme vždycky to nejlevnější, ale ideálně něco, co nám tady vydrží.